Tak, milí dámy a milí pánové, Petr Ludvík, no, sjede tady ten kopec a tamhle ten schodeček tady a je to velmi nebezpečné. Už jede, dámy a pánové. Ano, ještě. 3, 2, 1, teď! Ty vole. Hele, šera. Ale tak to natáčím, že? Ale pojď tam. Vám chci něco říct. Příček. No, co jim chceš říct? Tak jo. Prej hovno. Čau, Terry. On tady byl můj to, děda. Můj? Nebo tvůj? Hele, Petříček 10. Petříček Ludvík. Tamhle je Tereza. Ty vole. Petříček to sjel, lidičky, papa. Buď tichá. No, co je Petříček? No. No, jako ty. Petr Ludvík se připravuje na skok ze schodu. Jenom 2, 3 schůdky. Tak jedem, lidi. No, ano. Tak to je teda extrémní noob. Kdyby dal třeba 10, ty vole. No, ty to taky nedáš. No. Oj, peka. On jenom má... Život je, počkej, jak to říkáš? Život je život. Život je boj. To je Petříček Ludvík. A teď jde do akce, lidi. A za chvíli Petříček Řekni Petříčku, jaký to Martina. Ne, ty vole, co s tím furt všichni máte, kámo, jděte všichni už do prdele. Řekni, jak se máš. A kdy jsi měl Hej, trády? natočíme film. O známým kolistoji. Ne, jak to Ratatuj. A jeden z nich je chytřejší než my 3. No a ten já, to jsem já. Ne, Já no, to si myslím. Nenatočí, jenom ty. takže, Nahoru. takže, Bacha, já jdu nahoru. Tak dělej. to nedá.